Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na začátku nové série dějepisných videovýpisků, ve které si postupně projdeme, co se dělo u nás, tedy přibližně tam, kde je dnes Česko. Pravěk a starověk proletíme hodně stručně, protože to jsou ještě spíš dějiny evropské než české a navíc o pravěku někdy natočíme samostatnou sérii. Takže, moderní lidé na našem území žili od mladšího paleolitu, což je pár desítek tisíc let zpátky, ale to je nuda. Asi v 6. století před naším letopočtem se po Evropě začaly roztahovat keltové. Byli to udatní bojovníci, žili v opidech, používali hrnčířský kruh a nosili kalhoty. Důležití pro ně byli druidové, kteří konali oběti různým bohům. Na našem území bydlel třeba keltský kmen zvaný Bojové. Hodně informací o keltech máme od Římanů, s nimiž dlouho válčili. Římané říkali keltům Galové, a domov bojů byl latinsky bojohaimum, z čehož vznikl název Bohemia. Chvilku před přelomem letopočtu keltové odešli a ze severu se sem nastěhovali germáni. V Čechách se usadili konkrétně markomani a na Moravě kvádové. Ti taky bojovali s Římem, taky uctívali mnoho různých přírodních bohů a taky nosili kalhoty, ale jinak nebyli tak civilizovaní jako keltové. Římané jim trefně říkali barbaři. Ve čtvrtém století, pozor teď už našeho letopočtu, se do Evropy z východu přiřítili Hunové v čele s Atilou a tím začalo stěhování národů a středověk. Jestli máte rádi šipky a chcete vidět, jak přesně se germánské kmeny přesouvaly, odkaz máte vpravo nahoře. Nás teď ale zajímá jen to, že v rámci tohle stěhování k nám v šestém století přicházeli Slované ze západní Ukrajiny. A nejen k nám, postupně obsadili celou východní půlku Evropy až k Šumavě a Jadranu. Slované nebyli tak krvelační jako Keltové nebo Germáni, ale bránit se museli. Jednak proti kočovným avarům v Maďarsku a jednak proti Germánům, kteří mezi tím vytvořili mocnou franskou říši. Slované zatím nic jako říši neměli a třeba kolem Prahy žilo několik samostatných kmenů. Dokud se neobjevil Sámo. Sámo byl kupec, který v roce 623 přišel z franské říše mezi Slovany, postupně sjednotil jejich kmeny a několikrát jim pomohl porazit otravné avary, protože mu překáželi v obchodování. Slované mu byli tak vděční, že si ho zvolili za svého vládce a tak se sámo stal prvním doloženým panovníkem u nás. Jakmile skrotil avary, musel se otočit na západ, protože na Slovany zautočil franský král Dagobert. Asi v roce 631 oblehl slovanskou pevnost Vogastisburg, ale i tady sámo přesvědčivě zvítězil. Jeho říše se nakonec stáhla daleko za hranice dnešního Česka. Připojili se k ní i vévoda Dervan a kníže Valuk. Centrem byla nejspíš Jižní Morava. Tohle všechno víme z jediného zdroje, z takzvané Fredegarovy kroniky, kde se také píše, že sámo měl 12 manželek, 37 dětí a že vládl 35 let. To znamená, že někdy kolem roku 660 zemřel a svaz kmenů se rozpadl, protože vybrat z těch 22 synů nástupce byl docela oříšek. Aby dali Frankové pokoj, museli jim Slované nejspíš platit daň za mír. Co se dělo v 8. století, moc dobře nevíme, takže tuhle mezeru vyplníme obecným vyprávěním o tom, jak Slované žili. Bydleli v částečně zahloubených zemnicích ze dřeva a slámy, živili se hlavně zemědělstvím. Rádi sbírali med a pili medovinu, obchodovali s kožešinami a s otroky a uctívali několik bohů. Většina kmenů se shodla na tom, že existuje bůh války a bouře Perun a vládce podsvětí Velés, ale pak měl každý kmen ještě své vlastní bohy a bohyně. To by stačilo, teď přichází na scénu Mojmír. Na začátku 9. století sjednotil několik kmenů na Jižní Moravě, Stal se jejich knížetem a nechal se pokřtít v Bavorském pasově. V roce 833 potom vyhnal knížete Pribinu z Nitry a rozšířil tak svůj vliv na západní Slovensko a pak ještě na jich Dunaji. Později se jeho říši začalo říkat Velká Morava a jeho nástupcům Mojmírovci. Mimochodem, letopočty v tomhle videu většinou nikdo nezná přesně, tak se nelekejte, kdybyste někde našli trochu jiná čísla, plus minus pár let. Franská říše se mezi tím rozpadla na tři kusy, ale ta východní část na Slovany dál útočila. V jednom takovém boji Mojmír padl a novým velkomoravským knížetem se stal jeho synovec Rostislav. Ten připojil k Velké Moravě i Čechy a pokoušel se Slovany trochu vzdělat. Všichni místní úředníci i kněží byli frankové, takže psali a kázali v latině a té Slované moc nerozuměli. Navíc se Rostislav bál franského vlivu, a tak latinské kněží vyhnal a požádal o pomoc byzantského císaře. Ten poslal ze Soluně dva učitele křesťanské víry, Konstantina a Metodie. Na Velkou Moravu dorazili tito dva bratři roku 863 a jako hlavní jazyk kázání prosadili staroslověnštinu, aby z toho slované něco měli. Také do tohoto jazyka přeložili Bibli, sepsali právnický text Zákon sudný lidem a Konstantin vyrobil z řecké abecedy nové písmo zvané Hlaholice, aby se dal tento jazyk konečně i zapsat. Pro Slovany byly tohle všechno strašně důležité kroky, kterými se osamostatňovali od východofranské říše. Frankové se toho začali bát a stěžovali si u papeže, takže Konstantin a Metoděj museli do Říma, aby ty svoje novinky vysvětlili a obhájili. Konstantin tam rovnou vstoupil do kláštera, přijal jméno Cyril a brzy na to zemřel. Proto dnes lícháme spíš spojení Cyril a Metoděj. Frankové se ale nevzdali a spolčili se s Rostislavovým synovcem Svatoplukem, který jim pomohl Rostislava chytit, aby ho mohli v Bavorském řezně oslepit a uvěznit. To jim asi nestačilo, protože pak zajali i Svatopluka a pro jistotu ještě Metoděje. A všechno to stihli v roce 870. Svatopluka pak Frankové postavili do čela svého vojska, aby potlačil povstání Slovanů, ale on přeběhl na jejich stranu, několikrát Franky porazil, pak s nimi uzavřel mír a stal se třetím velkomoravským knížetem. S metodějem to taky dobře dopadlo, ale Rostislav ve franském zajetí zemřel. Papež pak potvrdil Velkou Moravu za samostatnou říši, vzniklo tu arcibiskupství v čele s metodějem a většina kronikářů začala svatopluka dokonce označovat za krále. Území Velké Moravy dál rostlo. Svatopluk dobyl Panonii a po smrti přemyslovce Bořivoje znovu ovládl i Čechy, takže na svém vrcholu vypadala Velká Morava asi takhle. Centrem bylo město Velehrad, akorát teda nikdo přesně neví, kde stálo. Bořivoje a další přemyslovce si necháme až na příští video, ale teď ještě stihneme Velkou Moravu rozvrátit. Po smrti metoděje byli jeho žáci vyhnáni a začalo se zasekázat v latině. Trochu za to může biskup Viching, který metodě je dlouhodobě nenáviděl a před papežem ho rád pomlouval. V roce 894 zemřel i svatopluk a říši měli převzít jeho synové. Mojmír II. dostal Velkou Moravu a svatopluk II. se stal nitranským knížetem. Těhle dva bráchové se ale obrátili proti sobě a nedokázali se soustředit na maďary, kteří se sem nebezpečně tlačili. Velká Morava ztratila nejprve Panonii, pak Čechy a asi roku 906 Maďaři nejspíš zabili Mojmíra i jeho blízké, čímž zmínky o Velké Moravě na dobro utichly. To je pro dnešek vše, příště se přesuneme do Čech zatím zmiňovaným bořivojem z rodu přemyslovců. Až to video vydáme, objeví se tady vlevo dole odkaz. Já doufám, že se vám tyhle videovýpisky líbily, budeme rádi za sdílení i za vaše názory v komentářích, zatím se mějte a čau čau.